Dnešní videoblog by mohl být tady ze zábavního parku Brně Bruno. Tak se podíváme, co tady mají všechno za atrakce. Tady to blbě jezdí. Zatím tady vidíte autíčka na vlastní pohon. A co ta Krištofova, ta jezdí dobře. A si to prohodí. Jinou ještě zkusit chce. Jakou bys chtěl? Zkusit tu modrou, že? Šimonko, zkus tu Krištofovu. Zkusit tu modrou ještě, tak pojď, zkoušíme ji. Tak za chvilku uvidíte elektrická autička. A ty mě zaujali, že nemají ani baterky, ani dráty. Šimí, počkej, ty koplinku tříš. Šimí. Míchanou. Modrou nebo míchanou? Oranžovou, modrou a nebo míchanou. Do depa. Tak, tak se to podívejte, teď jsme přišli k další atrakci. A tady jsou ty autíčka. Tady nekoupíme ještě nějakou jízdenku. Krištof má jízdenku. A to je, to může jít tady s ním někdo? Co? A Krištofe, nechceš mě povozit? Povozíš tě, jdu? Jo. Tak mě povozíš? Jo. Tak dobře. Můžeš napad na pedál. Jo. Vyberte si nějaký special auto. Já si říkám, ty jsi na to formule. Musíš počkat, až za druhý konec. Tak jsme si vybrali tady formuly. A já budu sedět tady, jo? A co budeš šlapat? Šlápneš na pedál, ten tím budu šlapat já. Musíš připoutat. Tak, připoutáš se? Ty taky. Wow! Toč na druhou stranu. Dobrý.
Dobrý, toč. Toč, to je štěvená jízda. Tak tyto autíčka mě zaujaly, protože nemají ten drát a nahoře tu mříž. Tak jsem přemýšlel nad tím, jak jsou napájeny, když baterii nemají. A vidíte... Jo, jeďte. Já ti rád na to budu šlapat. Jo. Já to držím. Já ti rád na to budu šlapat. Já jsem lepší. Už nás stíhají. To bylo těsně. Točíš? Na druhou stranu otoč to. Tak vidíte Krištofa, že si to užívá, i já si to užívám. Občas nějaká ta srážka. Ale to napájení těch autíček mě teda zaujalo a říkám, to je pecka. Žádný dráty, žádný baterky, jezdíte. A jezdíte, no tak není to nádherné řešení těch elektrických aut? Tak to bylo tvrdý. A teď tě dožáníme. Koukal jsem tady na to, jezdili jsme nádherně a přemýšlel jsem, jak to asi je provedený. No tak jsem si říkal asi nějaký střídavý proud nebo něco. Tam jsou akorát dole vidět ty pásy, takové uhlíkaté, takže to nějaké to napájení z té podlahy to má, ale jinak je to super, vidíte to. Teď to jede šíleně, co? Jedem! Točil jsem kameru. Zazvonil zvonek. Oh, to byl dneska zážitek, skvělý. Šli jsme na další atrakci. A to byl tobogán. A pro děti to bylo takové komplikovanější, že tady lezli nahoru takovou překážkovou dráhou. A my starší jsme šli po schodech. A bylo to několik patel. Já vám tady ukážu pohled. No. Dobře. A jste viděli ten tobogán tamhle nahoře v 7. patře. Nastoupíme a pojedeme dolů. Tady těmi zatáčkami. A tady dole potom vyjedeme. No tak napřed jsem neměl moc odvahy tam do toho tobogánu jít, ale když ty děti mě přesvědčily. Je tam červená? Jo, to je celou dobu. Trochu jsem se zadýchal. No, no nemůžu je, když je červená. Porucha. Tak se... A tady nám svítila pořád červená. Ale v tobogánu nikdo nebyl. Halo, je tam někdo? Dole! Tak když to projel. A já jsem si taky dodal odvahy. Tady jsou. Už je zelená. Prý může zjet.
Tak já jedu. Tak jeď, je ty. Jedu na pojet. Jdu na to. Počkej, pojedu za chvilku, až blikne zase zelená. Už je tady volno. Jo, už mě to tady hlásí. Kdo jede? To je děsivé. Už je tady volno. Ježišmarjo! Jedem! Mám zelenou! Tak pojď! Už jedu! Už jedeš? Jo! Ježiš, to je hruza! Jedem! Jedu to! Pozor! Pozor! Jedem! Pozor! Pozor! Aha. A tady parníčky na elektriku. Taky zajímavá atrakce. Máte žetonky? Počkej, počkej, Bene, pojď sem, paní přijde, tady pojď. Krom volanta jde samo. Jo. To jsem si nespomněl, že jsem natáčel na té brněnské přehradě tu lodní dopravu. Nachystanou. Tak, pomalu. Vydržte, paní vás tam posadí. Ty volant a jezdí. Paní to aktivovala. Tak, vydržte. Takže Šimon už je na vodě, Ben už je na vodě, teď ještě Krištof. A tady vidíte ty baterky. Moderní, obrovský, se mně to líbilo, je to super věc. Nemusí šlapat a budou takhle jezdit. Tak to je taky pecka, to je taky zábava. Schválně jsem tady to video natočil trošku delší a uvidíte celý ten průběh těch jízd, protože se mně to líbilo a jak jsem říkal, byl jsem na té brněnské přehradě a tam ty lodě taky jezdí na elektrický pohon. Už jsem to myslím tady v nějakém tím blogu také říkal. Opravdu ta brněnská lodní doprava je čistě elektrická. A tady vidíte Šimona, jen si tam ani přestal řídit a nechá jezdit loď samotnou. Říkám, tohleto byla atrakce, která mě taky zaujala. Nevedou tam žádné dráty, tady se dávají ty baterie a byly tam pořád baterie připravené čerstvé, takže se jenom občas vyměnily baterie. A děti se takhle nádherně vozily. A to by se mně v mládí taky hrozně líbilo. Já si pamatuju, že za nás byly jenom ty šlapací autička, podobné těm, co jste viděli v úvodu. Ale tady tohleto, fakt dobrý. Já si myslím, že i když to vstupné sem, možná je poněkud vyšší, je to otázka, jak kdo to berete, ale ty atrakce, anebo tady ty věci, když tady ta jízda, myslím, stála 20 korun navíc ještě každého, ale stojí to za to. Někdy si kupujete drahé věci, pak to ani nevyužijete, nejezdíte nikde, ale tady koupíte si za 20 jízdu a povozíte se, naše děti měly jednu jízdu naprosto v pohodě a užili si, podívejte se, srážka. Ale protože to má ten nafouknutý ochranný límec, tak to vůbec není problém a krásně ty děti to ovládaly. Byl jsem úplně překvapen, jak jim to šlo.
když nemají žádnou tu lodní školu nebo autoškolu nebo s tím volantem, samozřejmě máme nějaké to elektrické auto a jezdí, ale přeci jenom v té lodi je to poněkud horší, musíte trošku počítat s tou setrvačností, ale no, vidím, Šimon dokáže dělat i kejkle tady na té lodi, no. Tady dokonce si to pustil dokola. Už ani neřídí zase. Ano, tak nevěřil jsem, když mě to Kuba povídal, že tady v Brně máme takový zábavní park pro děti. A i ten Ben přiletěl z Irska, tady zrovna jede. Tak v tom Irsku takové show nemají. Tak to jsme ho tady docela překvapili a velice se mu tady u nás líbí. Takže myslím, že si ty lodičky užili úplně v maximální míře. A tady už nám vypršel čas. Došla baterka. Nedošla baterka, jak tam říkám, ale je to časově omezeno. Takže paní animátorka musí takhle ručně čluny přivést a nechat je vystoupit. Tamhle Ben zůstal úplně vzadu. Takže to maličkou chvilku potrvá. Možná by to v té příští verzi chtělo trošku vymakat, aby ty čluny na závěr přijeli ke břehu sami, no ale tak to jenom, že já pořád něco vylepšuji. Ale jinak perfektní zábava. No a pokračovali jsme na tu další atrakci. Tady ještě jsou tam nějaké průlesky. Šimon byl nejodvážnější. Ještě to není volaný, ještě čekaj. Zatím, co jsme se tady fotili. Běž na druhou stranu, tam nejseš vidět. Tak se Šimon rozhodl, že pojede se mnou na tobogánu. Ano, můžete. Máme zelenou. Nejhorší jsou ty schody nahoru. A dole seš rychle. Já už nahoru nejdu. Ty budeš čekat. Já nahoru nejdu, třikrát, čtyřikrát, pětkrát, to je šílený. To se nedá. Tady jsme měli poslední takovou zajímavou atrakci. To je Hanova, Hanovka. Krištofovi to šlo. Ne. Vidíte, ten už je velký. Ten z toho aj sám sleze. Ale rozhodl se i Šimon. A to je nejmladší, že pojede. No tak to nás zase trošku překvapilo, ale on je nejodvážnější. A podívejte se. Šimonku, pojď sem, tak sedni na to. Prostě mu to šlo. Ale tam ho musel jít sundat táta.
přeci jenom tou výškou ještě nestačí. No a já jsem si říkal, když to takhle sjedou i ty děti a přijela ke mně tady zpátky, tak si já to sjedu taky. Oni si se odešli, oni s tím nepočítali a zakončím ten dnešní blok tady tou jízdou. Dodal jsem si odvahy, sednu na to a jedu. Trošku mě to vzalo kousek dál, ale super. Tím bych se teď rozloučil tady ze zábavního parku a mějte se zase někdy příště, se natočím. Mně se trochu přilepil, ale jinak dobrý. Taky jsem spocenej.